Zdravíčko, v minulém díle jsem si začal dělat, rozvrhovat rozmístění strojů o patro níž. Takže jsem si tady udělal nějaké trošku schody dolů, abych nemusel furt lítat. A máme tady vytvořený rozvržení čtverce 7x7. A začneme to tu nosit zhora, zapojovat věci, ale zjistil jsem, že už mám docela málo těch kabelů a že by to chtělo zase natěžit certus a další suroviny. A při té příležitosti bychom si mohli ukázat nové dimenze. Další celá velká sekce, kterou módy přinášejí, jsou nové dimenze. Tak jako je nether a end, což jsou dimenze, tak různé další módy přinášejí své druhy portálů, které vedou do nových dimenzí. Například Deep Dark, Twilight, co je ještě Millennium a takovéto dimenze. Nebo dokonce existují módy, kde si můžete tu dimenzi vytvořit dle vlastních požadavků. Že si v zásadě si zvolíte, jaké tam má být, jestli tam má být den, noc, jestli tam má pršet, jestli tam mají být potvory, jaké tam mají být orečka, něco takového. A pak vytvoříte si nový svět, máte do něj portál a ten svět je podle vašich představ. A jedním z takových z dalších dimenzí je těžební dimenze, kterou přináší mod Aroma Dimensions World. A vytváří se tak, že se vyrobí portál. A na ten portál je třeba vyrobit si nejdřív tady tohleto zařízení. Křesadlo. Jak vidíte, jsou to celkem jednoduché věci, není na to třeba žádných diamantů ani nic. Dá se to vyrobit poměrně záhy ve hře, takže jdeme to zkusit složit. Uvidíme, co z toho budu mít. No, dohromady nic. Takže stoneový pickaxe. A tady ty kostky, mossy stone, chiseled, cracked. Dobře, zkusíme, z čeho se to vyrábí. Půjde to z hladkého kamene. Vezmeme si stouna a zkusíme čizlem, jestli se s tím dá něco takového udělat. Jo, v pohodě. Myslím, že mosy tam byl, nebo tady je ten krakt. 64 zbytečné, tam jich bylo, já nevím, ale tak klidně si je uděláme. To se dá pak přečíslovat zase zpátky, kdyby bylo nejhůř. Takže takhle. A křesadlo asi tam nemám. Tak. Takže si vyrobíme tenhle nástroj. Mining Multitools. A když ho máme, tak si vyrobíme Portal Frame. Na to stačí. Aha, tak ještě jsem si udělal ty cracked. To nevím, co je za ikonku. A budeme jich potřebovat tak, jako ten portál se staví stejně jako ten do Netheru, to znamená 10 kostek. Nebo nevím, jestli nemusí mít i ty rožky plné. Uvidíme. Postavíme, uvidíme. Tak, ten multitool se vybíjí, už má 50% použito. A ještě bychom si mohli. Aha, no, to je docela drahé, tak tohle si vyrábět nebudu. Tak, takže zkusím si tu někde. Já bych ho dal teda už dolů do té hlavní místnosti, budoucí. A kam ho dáme? Tady někde doprostřed. Jestliže to má 7, tak tu je střed, ale ono to je vlastně, ono to nemá střed. Takže tady budou dvě dolů, tady bude raz, dva, tři nahoru, dvě nahoře a raz, dva, tři. Takhle, plus prostředek pryč. Všude tu chodí zombíci, hrůza. Takže bych tady zkusil udělat portál. Tak, myslím, že se aktivuje, už si to moc nepamatuju, myslím, že se aktivuje právě tím multitoolem, jasně. A píšou nám, že aby jsme jim prošli, musíme se přiblížit. Když do něj vlezu jenom tak, tak to nic nedělá. Musím dát plížení a blik. Doufám, že už jsme ho nedělali. Nevím o tom, že by ho tu někde měl. Tak si teď nejsem jist. A jsem pod vodou, pod zemí. Aha. Jestli si dobře vzpomínám, tak by to mělo být tak, že tu nejsou ani potvory,
Ani tu neprší, ani tu není noc. Ale nejsem si jist. Fíha, pěkná jeskynka. Výška 49. Takže se zkusíme od portálu někam vykopat nahoru. Tak to udělám. Tak třeba rovnou tady schody vzhůru prostě. Teď mi dochází, že možná ten portál už máme, že jo? Já si asi vzpomínám, že je na schodech dolů, jak je portál do Netheru, tak je tam i tenhle ten. No uvidím. Teoreticky by tu teda někde možná poblíž měl být vidět i ten původní, pokud tu je. Prokopem se na povrch. Co to je? Půr, aha. Slabé orečka z nich, ty když se vypálí, tak je z nich jenom nugget. Není z nich celý ingot. Ježíš, to jsme byli nějak hluboko. Heh, 73. Tady někde si myslím, že by měl být. Jo, už je tu hlína. Že by jsme někde už měli být. Tak, a jsme tu. Tak, rozhlídnu se. Nějaký portál někde? Nezdá se. Tak, dáme si waypoint tady. Nazveme to portál a ostatně, když se podívám do mapy, jestli už jsem tu byl, tak bych tu asi měl waypoint. Nemám. Takže pravděpodobně tady. Celá ta dimenze je jenom jedna velká plocha. A jak jsem říkal, není tu, myslím si, noc. Uvidíme, teď mi tu běží čas 16.12, v 18 něco by se měla, na Overworldu nastává noc. Tak uvidíme, jestli tady taky. Mining biome se to jmenuje. Má to nevýhodu, že celá tahle ta dimenze nekonečně daleko je takováhle, taková step. Takže například písek se tu blbě těží, protože maximálně možná tady v nějakém jezírku je sem tam písek a nějaký jíl. Tady zrovna žádný. Takže písek a jíl třeba tu moc nenatěžíte. No a já si tu teda někde postavím minera. A jak on má teďka konfiguraci diamanty, ten obsidian, zlato, jo, má tu ty vzácnější věci, takže to je v pořádku, to chci. A dáme mu všechny ty náležitosti. Takže takhle. A přivedeme mu energiu. Aha, já nejsem netopejr. Trubku. Jsem se nepodíval na tu frekvenci, ale myslím, že tu máme desítku všude. Co říkáš, napájení má, tak nevím, uvidíme. Takhle a ještě si tu dáme chunk loader, protože když tu nebudu, tak by to nebylo chunky naloadované. A uvidíme, já si dám zapnout ukázku. Tím pádem mu snížíme výšku 1, 2, 3, 4, 5, 6, asi o 7. Takže maximum bude 79, řekněme. Jo, padá to. Tu bude vidět tady, jo, to bude těžit až tady, ale já netěžím hlínu, takže on si pod sebou nevykope. To je v pohodě. A maximální rádius má nastavený. Takže ještě přidáme filtr a to bude Orecertus. Nevím, podíváme se, jak to vypadá. Orecertus kvarc stačí, a protože oba se jmenují Orecertus kvarc, navíc ten jeden má ještě Orecharge Certus kvarc, takže se na ně oba, na oba dva verze Certusu Charge i Necharge se může odkazovat jako Orecertus kvarc. Důležité je i malé velké písmeno. Takže tak to, jo, a bude obliká doba. Zdá se, že jo, ono to nenápadně, ale jo. Takže plus certus a všechny tyhle věci, jako jsou diamanty, drakonium, tady mám asi železo a tak dále. Tak, ještě něco tam chci přihodit, zlato těžím,
jak se jim to říká, to je jedno, zelené diamanty. Takže to by asi mohlo být a můžu ho pustit, si myslím, jo, ještě si tady, já nevím, dáme, ono to má 32, takže dva čanky na každou stranu, tohle by mělo stačit až. A tak zkusme, dáme nevyhazovat. Silk Touch může zůstat, i když... Jo, Silk Touch asi necháme, já si to pak rozflákám Fortunovým krumpáčem, že by... přemýšlím, jak to tu mám s upgradeama. Jo, mám tu energy a speed taky, jo, mám to teda vyupgradované trošku. Přemýšlím, jestli ten Silk Touch. Asi jo, necháme to Silk Touchovat. Tak ukaž. 2300 kousků, no pěkně. Železo, zlato. A nic. Došla elektřina, aha, takže to mám asi poněkud blbě. Frekvence, takže by to bylo jednička. Taky ne. Ono to bude asi problém, že já budu potřebovat ten Chunk Loader i na druhou stranu, protože já teď nejsem na základně a tím pádem základna není naloadovaná. Takže já bych to tu nechal na té desítce, příjem na desítce podle mě a teď se vrátíme domů, tady už to naloadované je. Tady je to puštěné, takže jakmile pustím, dáme ještě auto eject a jakmile pustím elektřinu doma, kde mám ten portál, tady. Jakmile pustím doma elektřinu, tak by to mělo začít. To je tu divně, jo, tu je okraj. Portál by mi to vytěžit nemělo, protože ten není v seznamu věcí, které má těžit, takže doufám, že přikrčím se a vlezu sem. Takže budeme potřebovat ještě si vyrobit, kde mám ty schody. Teď sice aktivuju, nalouduju, takže by to mělo začít zase něco dělat a mělo by to vlastně asi chodit sem do, jasně, Enderchestky. Nevypadá, že by tu něco chodilo. Tady to taky nevysílá energii, takže co tu máme? Frekvence 10 posílat na desítce. To vypadá OK. Co tu mám blbě? Tady není. Aha, tak output. Co ty na to? Deset posílat. V pořádku. Tady máme výstup nastavený. Baterka je nabitá. Má nahoře výstup. Takže bych to měl blbě zapojené nějak. Tady je to v pohodě. Tak debugging. Takže udělám. Jo, tu je dokonce. Aha, Chunk Loader tu je v pořádku, takže to by taky mělo být naloadované. Takže to bude nějaká jiná problém. Blbě mám zapojenou tu trubku. Takže jdem tam znova. Proč to netěží? Ale kde to bylo tady? Ono to bude muset být napájené nějak jinak, asi ne? Wooden Kinesis, to je dobře, přes dřevěnou podle mě. Nebo ne? Nebo potřebuju, vzal jsem si zlatou, nevzal. Já to zkusím ještě rozflákat, připojit nějak jinam. Myslím si, že napřímo to připojit nepůjde. Jasné. A já mám pocit, že to takhle bylo, ne? Do toho, no ostatně ano, protože přes tu Enderchestku to odešlo. Když jsem tomu zapnul, aby to odesílalo, tak to odeslalo. Tak ještě můžu tady do toho čtverce se pokusit. Jo, už si to nepamatuju zase. Jak se to, co se to. Kdybych to dal takhle, dáme tomu 10 příjem. Ne. Ne, takže já si myslím,
že tam bude muset být zlatá energetická trubka. Tak, zase zpátky. Tak, co teď? Zlatá trubka, ukaž se. Já nemám magnet ani aktivovaný pořádně. Takže zlatá. Jo, pasuje tam. Tak jo, to bude asi ono. 10 příjem. Jo, už se to rozsvítilo, výborně, už to fičí. Takže tady už nám lítají diamantíky. Moje linka je asi nebude umět pracovat, i když vlastně jo, železo ona umí. Železo už mám plný barel. Žádný certus zatím. Ale to přijde. Tak, takže to tu můžeme nechat běžet. Blbé je, že není jak si poznačit, která oblast už je vytěžená. Nějaké torčky si tu dát nebo něco asi budu muset. Uvidíme. Z toho to není, když to nedělá díry, tak ono z toho není poznat, kde už jsem byl. Takže těžíme, těžíme. A já bych teda mohl začít zapojovat. Hodím se zpátky, ani jsem si nevšiml, jestli tam byla ta noc. Myslím si, že nebyla teda nakonec. Takže vymyslel jsem, že když tady jsou ty schody a tady přijdu, tak tady hned na rožku by mohla být ten terminál kraftící, kde se bude kraftit. A teď jde o to, jak tomu zapojit energii a takové věci. Tohle má napájení, jinak abych to nějak ještě dovysvětlil, tak jak jsme říkali, z každé té kostky 32 přístrojů na každou její stěnu a všechny ty kostky jsou propojené do jednoho tvaru, že jo, všechny jsou propojeny. Tudíž do kterékoliv místa já, když se zapojím, tak všechny ty věci, které zapojím do tohohle, do téhle koblihy, tak jsou navzájem propojené, díky tomu, že je navzájem propojená ta kobliha. Jo, je to prostě centrální uzel, přes který se všechno pak propojuje dohromady. Takže já teď, co jsem si tu hezky vyhezkal cestičky a vůbec, tak to zase všechno rozbiju. A uděláme to, tedy bych to udělal takhle nějak rovně. Zakopu se dvě kostky dolů. A tady bude kabel. To je můj plán. Abych si to nerozkopal, dám si netopíra. A uděláme to tady. Tady někde bude cestička, takže tady bude konec. A tady bude cestička. Tak. Takže tady já mám ty kable u sebe, výborně. Takže tady zapojíme kabeláž, kde jsem, tak, takto a takto, jo, akorát, že tady se pak musím, nesmím se tu zavřít, zastavět, takže tady bude kabel a nahoru půjde, tak, on se tam napojil na tu věc a takto, tak, takže tady teď máme přivedený kabel, který přenáší jak data, tak napájení vlastně k tomu od a k té, budeme tomu říkat kobliha, pokud si na to vzpomenu. Tak, tady to můžu zavřít a teď si teda přinesu zhora postupně ty věci. Jo, celý ten systém si přenesu. Takže to všechno rozkopeme. Když tady tohle rozkopu, tak z toho vypadnou asi všechny ty, jo, jsem to možná mohl vzít i dolíkem, já mám takhle plno, aha, protože vypadly všechny tyhle ty, takže si tady uhnu se stavebními bloky, tak to, tak mám to všechno. Tenhle už nebudu potřebovat, protože energii budu mít odtamtud, co ještě tak potřebuju hlavně. Možná tyhle věci. A to
to mi zatím stačí, hlavně abych se dostal do toho skladu svého. Takže jo, vlastně, takže tady ještě musím dát takhle. A říkal jsem, že tady bude terminál, jo, takže tady bude ten drive. Šup. A nad něj teda můžu dát ten terminál třeba. Takže mu dáme kabel a crafting terminál. A teď do něj nastrkám všechny ty storage. A mám věci. Paráda. Se třídí to chci podle počtu itemů. Certusu 100 a 108, no to není takový problém. 274, aha. Jo, to se dá. Takže teď mám tohle a co jsem tam ještě sebral, to už si pak zase rozdělím, rozstřídím. No. A pomalu bych tady, jo, no jdeme se podívat, jak já už si zase nepamatuju, co všechno mám v tom autocraftingu, jestli už tam mám nastavené automatickou výrobu dalších těch paměťových, těch storage selek. To by tady mohl vidět, jo, tady mám tyhle ty věci a tady nemám nic, aha, takže my jsme ještě moc s tím autocraftingem taky nedělali. Takže to si teď všechno vemu, to je sice zbytečné. Tohle taky. To všechno můžu zrušit. Tady tohle ještě možná později napojím, takže to tu zatím takhle necháme. A odnesu to zase dolů. Akorát, že tady tahle sekce bude pro úložný systém a podobné věci. Autocrafting bych dal do další sekce, takže řekněme, že bych dal autocrafting zde. Jak to uděláme? Tady je ten EMI interface, v pořádku. Ten já bych dal tady jeden a potřebujeme vynechat, ještě vynechat a tady druhý. Tak, dáme kolem nich ty molekular assemblery, nebo to uděláme ještě jinak. Zkusíme to takhle zatím. Takže molekular assembler nasadím zde a tady dáme třeba ty dva paterny, které jsme si připravili už dříve. Tady mám další mi kontroler, takže ten můžu dát zase třeba sem. No se to napojí dvojitě, ale to nevadí. Nevím, jestli jsem to říkal, že ty EMI kontrolery v jedné té síti můžou být jenom jeden. Kdybych tady dal, třeba napojil ten kabel, no, můžeme si to předvědět, když to napojím kabel a pak dám ten EMI kontroler na něj, tak to je pruser, červené, error, protože mám dva EMI kontrolery. Jo? To, co je propojené navzájem, ty EMI kontrolery do jednoho tvaru, tak to je jeden velký EMI kontroler. Ale tím pádem tady mám jeden velký a druhý malý. A to nemůže být. Může být vždycky jenom jeden v celé té síti. Takže ho dáme zase třeba sem. Tak. To máme ty craftingy. Tohle nebudu potřebovat. To můžu hodit do systému teďka. A tady je ten kraftící procesor. Tak ten bychom dali zase třeba někde jinde, třeba sem. Teď nevím, ovšem začneme odsud, takže máme procesor a k němu je ještě něco, to je všechno. Tady je akorát zrychlovací karta, kabely, jasně, to je ten import bus, jo, dobře, ještě si tu dáme ten pattern terminál, ten bych si dal vedle, to znamená napojíme si další kabel a dáme tady ten pattern terminál. A tady se zase musí propojit patřičně, že jo, kabeláž, aby tu vedl. Takže si dáme, jo, dokonce tady to takhle. Tak to se můžu napojit tady takhle ze spoda vlastně. A dostat se tady k tomu. Už mám poslední tři, tak to mi asi ani nevíde. Ha, ha.
Takže to si pak ještě, kde to jsem, jo, já jsem se tady uvěznil a jsem co, nejsem netopír, tak já jsem z netopírnu, abych se dostal ven. Tak, dobře, takže to si pak ještě pozapojuju a příště budeme pokračovat s nějakým asi rozvojem tady toho craftingu, abych si mohl snadno craftit tyhle ty storage, i ty větší, abych mohl rychle rozšiřovat potom kapacitu, protože si tam chci přenosit všechny věci. Takže zatím takhle, mějte se.